Strana 0, prázdný kruh, cvičení 6, přečteme si zadání. Nakresli kroužky. A v kroužku čtu 0 listů, čili žádné listy. Tak to bych rád věděl, jak se žádné listy kreslí. Nakresli kroužek z 0 listy, s žádnými listy. Tak ukaž, Matýsku, jak pak se to dělá? Je to se nedělá vůbec nijak. Aha, a je hotovo. Jo, tak, dobře. Tak to můžeme udělat jako ty. Čili nebudeme, když kroužek se žádnými listy, tak nebudeme dělat vůbec nic. A nebo, teď mě napadlo, když udělám tady takhle kroužek nebo někde jinde a vevnitř nebude žádný list, tak je to taky dobře. Záleží na vás, jak to uděláte.